Máte rádi kvízy a chcete vyhrát kupu skvělých cen v zábavné vědomostní soutěži Prima Trefa? Chcete vědět, jak sbírat zlaté žetony s pomocí mobilní aplikace? Tak koukněte na primatrefa.cz, kde najdete přehledný návod, jak každý týden vyhrát skvělé ceny a ještě se u toho dobře bavit. Více o hře najdete na primatrefa.cz.